Takže dopady Fit for 55, to je pár těch vagonků, jak popisoval Mirek. Já budem prezentovat dopady na ekonomiku domácností, nějakou spotřebu energií a potom Lukáš bude pokračovat dopady už detailu na energetiku a dopravu modelem Times. Jedná se vlastně o výzkum socioekonomických dopadů, který je trošku širší. My ho robíme v rámci minimálně dvou projektů. Jeden z těch sedmi velkých je projekt Aramis, který je to koordinovaný ČHMU. Tam máme na starosti vlastně spolupracovat na emisních projekcích s ČHMU, hlavně to je postavené na modelu Times a potom na dopadoch makroekonomických, sociálních a dopady na zdravě z opatření, které znižují emisie klasických polutantů a taktiež opatření, které znižují skleníkové plyny. A druhý projekt je vlastně usměrněn na Sepia, kterou mám tu čest koordinovat. A tam máme celou radu aktivit, které smerují nejen na analýze dopadů Fit for 55, ale i trošku obecnějších jako politik, které většinou souvisí s Green Dealem, který si myslím, že je skutečně skoro tou výzvou. Tam máme zapojených celkem 11 institucí a 15 pracovišť, včetně Vysoké školy ekonomické, České zemědělské univerzity v UKOZu, CENIE, Sociologického ústavu Akademie věd, Technologického centra a dalších. A je to podobně jako Perun, projekt, který bude trvat celkom 5,5 roka do konce roku 2026. Ta prezentace, ta analýza byla provedena v spolupráci mojho týmu v rámci Centra pro otázky životního prostředí a Cambridge Econometrics. Kolegovia tu mali zůstat, ale museli odejít vlakom naspäť, takže ty slajdy jsou v angličtině, aby tomu trošku rozuměli, ale budem se snažit teda používat čo najmenej těch anglických termínů. Trošku obecně analýza dopadů, jak už tu padlo v těch dotazoch na science-based policy, tak v podstatě to je přesně to, o čo se my snažíme v tomto projektu, kdy vlastně se snažíme prevádzať analýzu dopadů těch jednotlivých regulací pomocou nástrojů, které jsou establishované nebo standardné, používají se vo světě, jsou postavené na datoch, na teorii, aby to nebylo len nějaký expertný odhad, keď se člověk pozře od někoho někam. Takže jedná se skutečně o evidence-based policy. Máme analýzy jak politik, které už byly implementované, takže vlastně se díváme dozadu. To je ta ex post retrospektivní analýza z klasické ekonometrické metody, jaké jsou vlastně konkrétné dopady konkrétních opatrení. To, co uvidíte vlastně dneska, tak to jsou dopady Fit for 55, který pěkně popísal Mirek, takže je to ex ante. Díváme se vlastně dopredu, to můžeme robit dvomi způsoby, buď zostavíme nějaký model ekonomiky, energetiky a potom vlastně simulujeme, jak se bude vyvíjat ten systém, pokud bude vyvolaný nebo vystavený nějakým šokom. Ten druhý způsob je, že analyzujeme preference, pýtáme se lidí, co by vlastně urobili, keby se něco změnilo, včetně změnit cien alebo nějakých informací o dalších intervencí a potom můžeme vlastně odhadnout pravděpodobnost nějaké aktivity, nějakého nákupu, včetně implicitné ochoty platit za konkrétné produkty alebo charakteristiky jednotlivých věcí. Tomu se vlastně věnujeme v té SEPI. Keď vlastně modelujeme, docela často jsme vystaveni docela nepříjemným dotazom, aby jsme vlastně odpovídali, jak bude vypadat svět nebo ekonomika za 50 rokov. Ten dotaz není úplně blbý, každopádně žaden výzkumník by v podstatě na tu otázku nemal dát odpověď. Nikdo z nás neví, jak bude vypadat budoucnost. Jako to, co vlastně robí výzkumník v oblasti společenských věd, tak vlastně my se snažíme zostavit nějaký koherentní nástroj, který je v souladě s teoriou, máme data a vlastně predikujeme, jak ten svět se může vyvíjet v nějakom scénáři, který popisuje ustávající opatrní, a to je ten BAU, business as usual, a ten porovnáváme s jiným světem, který je zase modelovaný a ten mají vystavený nějaký politika nebo nějakým exogenním šokom, jako je změna nějakých cen, jako jsou fosilné paliva. A vlastně ten dopad té politiky je rozdíl mezi těmi dvěma světmi
a ty obě dva světy jsou předmětem modelování. Takže my nevíme, jak bude vypadat svět v roku 2040, ale můžeme na základě nějakých předpokladů urobit záver o tom, jaká ta politika bude generovat změnu. Takže to je trošku k metodologii. A to, co vlastně potom rozděluje ty jednotlivé výzkumy, je to, jak k tomu modelování člověk přistupuje. Můžete si představit, že máme tu na nějakou novou cenu, elektrická energie bude stát o 2 koruny víc, tak nějaký výzkumník může říct, OK, výdaje se zvětší o x korun. Co jde, platí to v krátkodobém horizontě, ale úplně dobré to není. To, co vlastně my musíme zahrnout do těch úvah, jak vlastně člověk, agent, podnik bude reagovat. Když se změní relativní ceny, změní se nějaké parametry v systému, tak dochází k nějaké bihorální reakci. Druhá věc je, či vlastně předpokládáme nějaké technologie. Buď můžeme mít jen změnu koruna za korunu, alebo potom si představíme, OK, něco se změní, jsou tu vyšší ceny elektrické energie, tak si koupím úspornější chladničku. Alebo si koupím úplně nějakou jinou technologii. A zase, či ty modely mají ty technologie, nebo nemají, nebo jaké jsou detaily, tak je potom vlastně ten model bližší k té realitě. Třetí věc, která rozděluje ty modely, či jsou vlastně zahrnuté další efekty na sektory. Protože když změním něco v zemědělství, to ovlivní další sektor, ten zase návazný sektor, až potom celkovou spotřebu, domácnosti reagují a ty zase můžou změnit ten celkový systém. To jsou ty feedbacky a loopy, které máme v těch modelech, v různých modelech zakomponované. Takže podle toho, čím vlastně máme ty komponenty v těch modelech, zase rozděluje ten přístup, který je povedzme triviální alebo velmi jednoduchý od těch trošku sofistikovanější. My se pohybujeme tam vpravo dole, kde máme model obecné rovnováhy, ten CGE, alebo makroekonometrický model ICRM-E, kterého výsledky vám budeme teraz prezentovat. Lukáš za chvilku bude prezentovat výsledky modelom TIMES, kde ty feedbacky jsou částečně zahrnuté, ale dochází taktěž k reakci na změny cien energií. Podobně s kolegami z Vysoké školy ekonomické rozvíjáme modely input-output, které jsou trošku jednodušší, protože vlastně už tu behaviorální odezvu v podstatě nepredikují, nepredímají, ale zase mají dobře popísané ty jednotlivé loopy. Distribuční analýza zase, jak to dopadne na domácnosti alebo na jednotlivé typy domácností, budeme rozvíjet mikrosimulační model. Něco už máme zakomponované v modelu ICRM-E, ale vlastně ta naše výzkumná otázka bude, když máme 1000 různých domácností, změníme ty ceny, oni budou nějakým způsobem reagovat, či už na spotřebe alebo na výměně těch jednotlivých technologických celků, tak jaké budou mít potom konečné výdaje a jaký bude dopad na blahobyt, keď budeme, nebudeme recyklovat výnosy zpět do toho sektoru domácnosti cez snížené daně alebo na nějakou podporu, nějakých kompenzací. Takže to máme připravené a budeme to aplikovat teraz v nejbližších měsících. Tak, to je obecně k tomu a ty modely se snažíme nalinkovat i trošku ďalej, než je energetika a ekonomika na jednotlivé emisie. Nemáme pokryté loop na klimatický systém, jako je v těch integrovaných modeloch, ale čo sa snažíme aspoň hybridizovat, aby jsme tam mali těch behaviorálních odozvěv trošku viacej a viacej do detailu popísané ty technologie, to je například to modely ICRM-E cez ty Future Technology Transformation, že jsou vlastně také ty S-curvky alebo cez logity pravděpodobnosti uptakeu jednotlivých technologií. Tak, právě protože ty modely, přístupy, přistupují k tomu modelování trošku z jiných pozicí, tak i Evropská komisia používá jeden model a několik modelů. Zase, protože my nevíme, jak vypadat budoucnost, tak vlastně vycházíme z nějakých předpokladů. Ten předpoklad může být, že my máme rigidní systém, moc nebudeme reagovat na ty věci, což je povedzme typický český nebo československý přístup, a budeme za vlastně uvězněný v té situaci, kde jsme. Všetky zdroje jsou využité, všade je všechno je perfektné, trhy se čistí. To je přístup modelu obecné rovnováhy. Ale budeme trošku ty rigidity uvolňovat. Budeme předpokládat, že ten systém není v optimu. Jsou tu nějaké nevyužité kapacity, které čekají na nějaké impulzy, když je tu nějaká inovace, nový technologický
pokrok, povedzme, patent, tak ten dokáže vybudit tu aktivitu jak bank, tak komerčního sektoru a dochází vlastně k využívání těch spiacích kapacit o mnoho efektivnější, než by tomu bylo při investici do nějakého železa. A tomu právě tak přistupuje k tomu ten model ICRM-E, který je postkeynesiánský, takže je to úplně konceptuálně jiný přístup. Vlastně každý z těch modelů přistupuje k tomu modelování nebo k chovaniu trošku z jiných pozicí, tak to nám dává jako keby band alebo nějaký interval, kde můžeme očekávat ten pravděpodobný dopad těch jednotlivých politik. Jak vidíte, tu dopady so CG modelom jsou mírně negativné a právě tím modelom ICRM-E jsou mírně pozitivné na HDP. Právě proto máme obě dva ty modely v tom projektu, aby jsme mohli poskytnout více informací. Takže s tím souvisí, co jsem právě na začátku, Green Deal může být výzvou, vždycky bude záviset vlastně, či ty agenti, my, ľudia, firmy budou reagovat na změny cien. Po případě, jak se vláda bude k tomu stavať, nie podobně jako včera nebo dnes, kdy vlastně došlo z mojho pohledu, z ekonomického pohledu, k nerozumnému zastropování cien, které bude vést k velkým ekonomickým nákladům. Jakých 100 miliard, které poneseme všetci, len aby vlastně se prečkal k nějakému dočasnému šoku. Takže Evropská komisie má několik modelů, právě protože svět je nejistý, žijeme v nejistotě, to je inherentná charakteristika toho systému, takže právě proto máme různé přístupy. Makroekonometrický model ICRM-E, který používáme s kolegami z Cambridge Econometrics, vlastně popisuje jak ekonomiku, energetiku. V energetike jsou je rada technologií, které je tím, kterým je nějaká substitucia, to je nalinkované na jednotlivé emisie. Ekonomika produkuje zboží a to je kupované domácnostiami, které taktěž nějakým způsobem reagují. Je to chování odhadnuté na ekonometrických modeloch, je pokrytý celý svět, v detailu Evropská unie a je to vlastně modelování do roku 2050. Teď, okrem toho modelování, jaký model vybereme, je důležité vybrat i ty scénáře. Mirek to už pěkně popísal, takže my to tu máme, tak samozřejmě musíme popísat BAU, to je vlastně ten svět bez dodatočných opatrení, to, co už tu funguje, takže je to nějaké ETS v sektoru 1. Potom tu máme ETS 2 a máme v ETS 1 novou cenu, která se predikuje z různých důvodů, že bude rást. Čo je popísané tou modrou čiarou BAU, máme ten čiernu linku a vlastně to popisuje hodnotu emisnej povolenky v jednotlivých rokoch za tonu CO2. My můžeme přistupovat k tomu problému z dvou stran. Buď budeme věřit nějaké projekci, například z Evropské komisie, jak se bude vyvíjet cena emisních povolení na obou trhoch, ETS 1 a ETS 2, alebo zastropujeme emisie tam, kde ich chceme mať, jako politický cíl, a potom vlastně výsledkom toho modelu je, jaká ta cena za tonu CO2 emisné povolenky bude. Takže k tomu přistupujeme z obou dvou strán, právě proto máme tu endogenní a exogenní cíl, které jsou popísané potom detailně, co to vlastně znamená, z jakých předpokladů vycházejí, jaké jsou ty hodnoty těch cien. Okrem toho tam máme i předpoklad o dosloužení Dukovan do roku 45, má se postavit nová jadrová elektrárna do roku 45, zase ten úvodzovka základ spalovacích motorů a coal phase out od roku 33. To, co ještě důležité je, keď tu máme emisné povolenky na těch obidvoch trhoch s nějakou cenou, ty budou samozřejmě implikovat nějaké opatření a znižování emisí a to zase determinuje nějaký výnos. A ten výnos musí být nějakým způsobem alokovaný. Zase tam máme ty několik fondů, modernizační inovační fond, štátný rozpočet, Social Climate Fund a ty alokujeme na jednotlivé technologie podle klíče, které jsme diskutovali s Ministerstvem životného prostředí a MPO. Zase ten klíč je popísaný v našem reportě, v jakých šéroch to jde do jednotlivých technologií z jednotlivých fondů a jaká je míra podpory pro danou technologii z daného fondu. Tak to všechno jsme namouchali do toho modelu, můžeme potom analyzovat dopady. To máme první výsledok, dopad na emisie CO2. Ten cíl na úrovni EU je teda implicitně splněný u toho scénára, kde máme stanovený cíl,
v České republice vlastně se dochází o všech scénároch VTS 1 sektoru znížení, dosáhnutí toho cíla, VTS 2 dochází k znížení emisí na 18 až 29% v těch scénároch, kde vlastně stanovujeme tu cenu na ETS 2 a tam u toho scénáru, kde vlastně je stanovený cíl na úrovni EU a ta cena je vlastně endogenná, tam dochází až o 44% znížení CO2 do roku 2030. Do roku 2050 nedochází k zero karbonu nebo snížení emisí na nulu. A to i z toho důvodu, že vlastně my jsme ho nemodelovali. Ta hlavní cíl byl analyzovat dopady Fit for 55. Tím, že máme vlastně cenu emisních povolenek, samozřejmě to determinuje jinou poptávku nebo výrobu nebo spotřebu elektrické energie z jiných zdrojů. Zase vidíte tu strukturu, z čeho se vlastně bude vyrábať elektrická energia v jednotlivých scénároch, v jednotlivých rokoch. Samozřejmě bateriové auta budou zvyšovat spotřebu elektrické energie, teplné čerpadla budou zvyšovat spotřebu elektrické energie a vlastně celý průmysl bude elektrifikován. Takže to všechno vidíte, je popísané vlastně tím rastom spotřeby elektrické energie. V sektore dopravy, to je ta černá linka, dochází k zvýšení spotřeby až o 13x, to je ta pravá strana osy X, ale to je pri BAU, keď sú není zavedené další opatrenia, a ty další opatrenia v podstatě mají negativní efekt na spotřebu a samozřejmě i substitúci v sektoru dopravy a v spotřebe, to jsou ty červené čiary prerušované, takže vidíme nárast vďaka elektromobilitě a potom vďaka zmene chovania trošku jako mierny pokles. Takže máme diverzifikovaný náraz spotřeby energie u jednotlivých spotřebitelů, k čemu můžeme zase dostat z těch modelů. To, čo vlastně teraz je určitě největší poptávka z těch našich výzkumů, je, jaké jsou investice a dotácie na investice. To teraz vidíme tu na, dostáváme výsledok za jednotlivý scénár, za jednotlivé roky, za jednotlivé technologie. Je to všetko endogenně determinované modelom na základě změn relativních cien a chovania těch jednotlivých aktérov. Máme samozřejmě potom odvodené i hodnotu těch potřebných dotací. Ten záverom je, že ten objem není výrazně větší od toho, co se předpokládá, že do České republiky natečí do roku 2030. A vlastně v současnosti teraz diskutujeme, jak s úradem vlády, tak může po MPO, jak vlastně modelovat dále, aby mohl ten model poskytnout viacej informací. Takže mám konec. Takže len výsledok na makro, já to rychle pejdem, dopady na HDP jsou mírně pozitivné, čo je dobrá správa, protože dochází k využívání těch volných kapacit ekonomiky. Každopádně ten dopad je velmi malý, v podstatě zanedbatelný do roku 2050 oproti BAU. Čo je zajímavý výsledok, tak je dopad na zaměstnanost. Ten dopad bude v podstatě nulový, ale bude velmi různý mezi jednotlivými sektormi. Hlavně v sektoru stavebnictva dochází k výrostu poptávky po práci až na úroveň 10-12%, keď už víme, že v současnosti nie sú kapacity, které by vlastně inštalovali obnovitelné zdroje, teplné čerpadla, tak ta situace bude ještě horší, ten tlak bude vyšší, takže zase je to indikátor, pokud chceme skutečně ty zdroje, které se ty prostředky z emisních povoleniek využít, žáhnout si na ty projekty, tak musíme tu mať kapacity pracovné sily, které vlastně budou ty investície realizovat. Distribučné dopady, samozřejmě víme, že každý segment domácnosti má jiný budget share, jiný podíl výdajů na energie, každý má nějakou jinou reakci. To, co vlastně indikuje z toho modelu, je, že on předpokládá behaviorální odezvu. Ak budu vystavený větším cenám za motorové paliva, za energie, tak vidím, že ten budget share, to je pro energie bez pohonných hmot, klesá z nějakých 8% postupně na nějakých 4-5%. Zase message, pokud ty domácnosti nebudou reagovat na ceny, budou konzumovat, spotřebovat tolik elektrické energie, zemného plynu, tepla, jako jsou zvyknutí, tak samozřejmě ten dopad bude negativní. A zase ta poznámka na okraj, že se udělalo dneska, včera, pokud mohli jsme využít vlastně ten potenciál zvýšených cien, tak za velmi obrovské náklady vlastně ten potenciál bude vyrušený. Takže ten dopad na jednotlivé decily je mírný, je to v podstatě do 5% bodů. Musíme si stále uvědomit, že ale výdaje domácnosti půjdu stále hore vďaka nárastu ekonomiky. Takže ten rozdíl je, že len ta dynamika toho rastu bude mírnější. Je možné vlastně i ten dopad
na najnižšie decily znižovať, keď v scenároch, ktoré recyklujú výnosy na sociálne kompenzácie prvým 4 decilom, tak potom vlastne vidíte ten dopad na tej ľavej strane je vlastne o mnoho menší a je to vlastne na úkor väčšieho dopadu tých väčších, tých vyšších príjmových decilov. Takže som to prebral už trošku rýchlosti. Takže záverom je, máme model, rozvíjame modely, budeme ich ďalej zlepšovať, spolupracujeme s MŽP, s MPO na projekciách, na dopadoch jednotlivých scenárov, ktoré sú samozrejme teraz determinované i tým posledným vývojom, veľmi vysokou cenou zemného plynu, dostupnosťou zemného plynu, ktoré sa snažíme zakomponovať do toho modelovania. V najbližších týždňoch budeme vlastne diskutovať, jak zakomponovať Repower EU, tie opatrenia, ktoré sú explicitne vlastne popísané v tom novom dokumente. Takže ďakujem za pozornosť a Lukáš má doplniť, čo sa týka dopadov na energetiku.